Viktor, jsi dobrý rapper, ale chováš se jak kid? Počkej, já mám pro tebe stream, počkej. To je přesně pro lidi, co vadí jim, že se chováme jak dement na streamu. Tak tady, když půjdeš na tenhle stream, tak to je frajer, co mám vysokou školu, vystudovanou. A je to velice jakoby naučný stream, kde si myslím, že to bude pro tebe. A čo? Vysoký školáci musí být seriózny? Léééé, močálko! Co ti bude? Rádna osobitná škola, ty kokot. Ježišové nohy! Give me a sec. Ne! A jenom označením. Crack. To malo jinak vyzerat chat. On mě trefil vysokou, kámo. Já to jebu. Já jdu do piči, do lobby zpátky. JÁ TO JEBU! Kámo, ale když jsem zobral tu red dotu, tak to se zrovna stalo master, kámo. Master tej hry. Dole se fajti. Master, kámo. Master tej hry. Jebte na to, kámo, já nebudem hrať vink. Čo kurva? Jeboj se. Jsem dostal jako netiko. Tu. Je vám plošný nok. To bylo poslední. Idem si pojet nějaké věci, jo, lebo nemám věci. Potřebujeme energii, když ne, tak klopujem. To nedá, kámo. Počúvaj. Mi natočil video na záchode v G2 drese, počúvaj ma. So what's up guys, my name is Martin and welcome to G2. Čo poslal Nesta? Okay. Čo tam máš? Cože je daleko? Tu letí. Kde? Čekaj, nech se zastaví trošku, svíňa. A ty jsi kde jako? Bože můj! Ty víš taky, ne, po německy? Pani Maješ, hej. Pani Maješ, prosím. Pani německy. Čo robí? Zabral to! Joj! Tak ty jsi taká piča. Kdo? Počkej, řekl Tarec? Já? Nesta pojebane. Ty žebrák! Goblínský kokot! Nesta, kde zabij ho? Nevím. A on mi jebol do chrbta a zobral mi zbraň, chápeš? Tak kamo, ty pojdeš ale. Jojojoj, ty pojdeš strašně. Ty kokot! To bylo. Dobrý, ty. Co se stalo? Co se dosral, starý? Pila. Aha, plína nás, pila nás vyhodí. Mm-hmm. Plína, no. Plínu máš ty, ty kokos, starý. Ty jsi kokos. Otvor prasa a já ti budem kričat, jaké zvíratko. Myš. Lev. Nemám to také. Lvá kokot. Kde ho mám vzít? Lidi to píči. Baby, hear me tonight. Got my feeling, sense my forehead. Kiss my forehead. Tak. Já jsem vyčal. Jsem spanikaril, ty kokot. Mám tu ten kokot, pičus. Jebli, vieš čo to, čísla, nahoru, dleva, prava, dole. Máme dve morzeovky, Dominik. Počkaj, no, dobre. No daj, to je, ja som spiel. Dlhá, krátka. To už iba minútku máme, to je meet s Y-om na I, X, I, meet. Máš na IG nový track? Trestně ho, no jo, trestně. Ne, ale zabijeme tu piču. Halus! Vy slabí kokoti! Nuly osrate. Giga vajco! Myslíte, že zabijete Zeda? Valkyra.
Valkyra je tu ještě, Valkyra posledná. Co za Marku, kámo. Čo ti jede? Já jsem jí natrapil! Kámo! Ticho, kalibrujem. Čo ti jebe, kámo? Let him cook! Čo ti jebe, kámo, já jsem jaký krivý? More! Aha. Tak dobré. Já to vypnem, kámo. Já mě to nebaví, kámo. Jak to je možné?